Více než 600 obcí mělo od nového roku posílat své fekálie do čističek. Ty čistírny odpadních vod jsou primárně, mají takový dopad na životní prostředí, že zbavují tu vodu nejen biologického znečištění, ale odstraňují i dusík a fosfor. To jsou látky, které potom vedou k takzvané eutrofizaci vod. Znamená, že se ve vodě přemnožuje plankton a v tom důsledku je ve vodě nedostatek kyslíku a v důsledku nedostatku kyslíku vymírá život, vymírají ryby. Evropská unie nám dala čas 6,5 roku, ale 200 vesnic náročnou akci zatím nezvládlo. A to přesto, že Evropa do Česka na budování kanalizace poslala 37 miliard korun. Města zatím využila jen 4 miliardy. V letošním roce podá Česká republika, zpracuje report pro Evropskou komisi o aktuálním stavu věcí, ze kterého pravděpodobně vyplyne, že Česká republika neplní požadavky, které jí Evropská komise v této problematice dala. To znamená, že Evropská komise zahájí s Českou republikou řízení o porušení smlouvy. A vraťme se teď ještě do vesnic, které horko těžko z Evropy schání peníze na kanalizaci. Budování nových sítí totiž zůstalo problémem obcí a provozovatele, tedy vodohospodářské firmy, nezajímá. Evropská unie chce dotovat jen ty obce, které prokáží, že se jim investice do nového potrubí poměrně rychle vrátí. Třeba z nájmu od soukromých provozovatelů. Jenže provozovatelé mají v jednotlivých krajích monopol a proto je jen na nich, jestli na zvýšení nájmu přistoupí. A tady narážíme na problém ceny za to provozování a ceny za nájem těch kanalizací, která podle těch kritérií Státního fondu životního prostředí by měla generovat takové finanční prostředky, aby ten model byl návratný. No a to samozřejmě SMBank nenabízí takovou výši nájemného. Umíte si už dnes představit, jak budete je vyjednávat o výši toho nájmu, protože to je docela důležité. Nedovedu si to zatím představit, ale nedovedu. Nedovedu, to si fakt nedovedu. To bude největší oříšek, bude to problém. Všechny popsané jevy se promítají do ceny vodného a stočného, která každým rokem roste. Závěrem ještě pohled do studie Transparency International. Podle studie odteklo ze zisků z privatizovaných vodáren nejméně 9 miliard korun. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.